Ahoj, děti. Tak dokončujeme stranu nadepsanou dvě prázdná hvězdička, protože nám chybí už jenom páté cvičení. Tak to otevírám a čteme zadání. Pamatujete si ho? Jak se to čte? Pokračuj v řadě. Tak a než si tohleto vymalujete, budete pokračovat v řadě, tak se na to připravíme v tomto interaktivním cvičení. Tak. První řádek, budu pokračovat v řadě. Čtverec. Červený kruh, modrý trojuhelník, zelený obdélník. Takže tady se to takhle opakuje. Takže červený kruh, modrý trojuhelník, zelený obdélník. A zase opakuju červený kruh. Modrý trojúhelník, zelený obdélník. Tak, a ještě budu červený kruh, ono si to zapamatovat. Tak, modrý trojuhelník a zelený obdélník. A ještě jednou se mi to tam takhle vejde. Tak, co myslíte? Pokud máte před sebou. Kousek čistého papíru, zkuste si vybrat jednu nebo tu druhou řadu a pokračovat v ní tak, abyste přesně střídali ty barvy a geometrické tvary. To zvládnete. Tak si chviličku přerušte video a zkuste to. Tak, a já vám ukážu řešení. To první jsme zvládli společně, a tady v tom ten druhý žlutý obdelník, střídáme s červeným čtvercem a opět modrým trojúhelníkem. A pořád takhle ty trojice dokola. A tady zelený kruh, žlutý trojúhelník, modrý čtverec. Zvládáte bezvadný. Tak, něco těžšího, pojďme na to. Na té další Je, yeah, tady není všechno jenom po jednom. Tady jsou dva modré kruhy. Červený trojúhelník a zelený obdélník. Takže dva modré kruhy. Červený trojúhelník, zelený obdélník. Tak ještě budu pokračovat a potom je takhle. Uu, co je potom tady? Tak. A já, ještě jednou se mi to tam vejde. A teďka takhle a takhle. Tak zase si přerušte video, no a zkuste pokračovat v řadě, v těchto řadách, které jsou už trošku náročnější. Tak opět, přerušit video. A podíváme se na řešení. Tak to první, to jsme dělali společně a já mám takový dojem, že se nám to ještě bude hodit. Tak a tady, zkontrolujte. A taky zkontrolujte, jestli to máte také tak. No a pokud ano, tak je to skvělé, protože můžete vypracovat samostatně toto cvičení. A už víte, proč jsem vám říkal, tamto si zapamatujte, protože jsme si tam natrénovali tuto řadu. Takže nezbývá, než vám držet palce, aby se vám dařilo.